Ve velkém sále justičního paláce v Norimberku začalo 20. listopadu 1945 zasedání, které nejen vstoupilo do dějin soudnictví, ale zapsalo se nesmazatelným písmem do současných dějin Evropy a světa. Svou práci tehdy zahájil Mezinárodní vojenský tribunál. Jehož úkolem bylo soudit nacistické válečné zločince. Než mohlo k tomuto dějinnému okamžiku dojít, konala se rozsáhlá a komplikovaná mezinárodní jednání, k němž podnět dali představitelé zahraničních vlád okupovaných evropských zemí. Belgie, Československo, Holandsko, Jugoslávie, Lucembursko, Norsko, Polsko, Řecko, jakož i francouzský národní výbor se 13. ledna 1942 obrátili s deklarací o potrestání zločinů spáchaných za války na vlády Sovětského svazu, Spojených států amerických a Velké Británie, které stály v čele protinacistického boje. Stanovisko Velké trojky k tomuto problému tlumočila světu deklarace o ukrutnostech, kterou schválilo 32 států, a jež byla uveřejněna koncem října 1943 v předvečer první konference nejvyšších představitelů Sovětského svazu, Spojených států amerických a Velké Británie v Teheránu. Znovu zavarovala všechny německé důstojníky a vojáky i členy nacistické strany, že za spáchané ukrutnosti budou se odpovídat v zemích, kde se jich dopustili. O hlavních nacistických válečných zločincích se uvádělo, že jejich činy není možno lokalizovat zeměpisně, a protože budou potrestáni na základě společného rozhodnutí spojeneckých vlád. Zde pak začíná historie Mezinárodního vojenského tribunálu, jehož statut pravomoci i poslání měla připravit jednání mezi představiteli Sovětského svazu, Spojených států amerických, Velké Británie a Francie v Londýně v letních měsících roku 1945. V duchu postupimské deklarace a jen několik dní po jejím uveřejnění byla světu oznámena dohoda o ustavení Mezinárodního vojenského tribunálu pro souzení válečných zločinců. Jeho členy byli soudcové ze čtyř velmocí a prokurátoři Sovětského svazu, Spojených států amerických, Velké Británie a Francie také zastupovali žalobu. Zločiny, z nich se měli nacističtí předáci, kteří se dostali do spojeneckého zajetí, odpovídat, byly zločiny proti míru, válečné zločiny a zločiny proti lidskosti. Statut je přesně definoval a zároveň uváděl, že skutečnost, že obviněný jednal na rozkaz své vlády nebo svého představeného, nesprostí ho odpovědnosti. Poprvé se Mezinárodní vojenský tribunál sešel 9. října 1945 v Berlíně, aby projednal některé organizační otázky. Přípravné veřejné zasedání se konalo 18. října 1945 za přítomnosti žalobců, kteří zároveň soudu odevzdali text žaloby. Žalováni byli Hermann Göring, Rudolf Hess, Joachim von Ribbentrop, Robert Ley, Wilhelm Keitel, Ernst Kaltenbrunner, Alfred Rosenberg, Hans Frank, Wilhelm Frick, Julius Streicher, Walter Funk, Hjalmar Schacht, Gustav Krupp von Böhlen und Halbach, Karl Dönitz, Erich Rieder, Baldur von Schirach, Fritz Saukl, Alfred Jodl, Martin Bormann, Franz von Papen, Arthur Zeiss Inquart, Albert Speer, Konstantin von Neurath a Hans Fritzsche. Nejvyšší nacističtí představitelé Adolf Hitler, Heinrich Himmler a Josef Goebbels nebyli přítomni, neboť koncem války údajně spáchali sebevraždu. Žaloba, k níž podklady a materiály dodali všechny spojenecké vlády, mezi nimi i československá, se týkala i organizací, jako byla Říšská vláda, Sbor politických vedoucích nacistické strany, oddíl SS včetně gestapa a SD, úderné oddíly SA, generální štáb a vrchní velitelství německé branné moci. Z obrovského množství materiálu, který vážil asi 700 tun, vybrali žalobci na 4000 dokumentů, včetně obrazového a filmového materiálu, které byly více než průkazné. Ne všichni z obžalovaných však zasedli v sále 20. listopadu. Martina Bormana se nepodařilo dopadnout a Robert Ley se odsoudil sám, když se vcele oběsil po přečtení obžaloby. Souzen nebyl ani Gustav Krupp von Böhlen und Halbach, o němž soud rozhodl, že proti němu nelze vést řízení pro jeho tělesný a duševní stav. Veřejnost se žalobou seznámila hned po prvním zasedání Mezinárodního vojenského tribunálu v Norimberku. Po zahájení předsedou soudu sirem Geoffreyem Lawrencem z Velké Británie byla přečtena obžaloba. Pak začalo samosoudní jednání, které na 250 tlumočníků překládalo do angličtiny, ruštiny, francouzštiny a němčiny. Bylo to dlouhé jednání. S různými přestávkami trvalo až do konce srpna 1946
a pak se soud odebral k poradám. Teprve 1. října 1946 byl vyhlášen rozsudek. Jde o nesmírně rozsáhlý dokument, který vysvětluje a odůvodňuje soudní rozhodnutí, jimž bylo 12 obžalovaných odsouzeno k trestu smrti. 3 na doživotí, 2 na 20, 1 na 15 a 1 na 10 let do vězení. 3 z obžalovaných byly žaloby zproštěni. Dnem 20. listopadu 1945, kdy začal soud s válečnými zločinci, se v Norimberku odvíjel hrůzný děj nacistické vlády. Znovu se připomínaly zločiny nacismu, které národy Evropy plně pocítily na vlastním těle. V soudním projednávání se mnohdy zdálo, že takové hrůzy se snad ani nemohly stát, ale účast svědků dokumentovala pravost dokumentů. Rozsudek Mezinárodního vojenského tribunálu by měl i dnes varovat všechny, kdo by uvažovali o nových zločinech proti míru a lidskosti.